Idea postavit v Brně trať pro horský kola vznikla někdy v roce 2014, tedy pro trať cross country. A postupně jsme na tom začali pracovat, výběr lokality, nakonec zvítězili Pisárky, protože ta lokalita je velice dobře dostupná, je přitom okrajově, v okrajové části města, ale kousíček do centra, napojení na dva velký hotely, dostupná po cyklostezce, čili má všechny předpoklady pro to, aby lidé navštěvovali. A potom dalším nějakým prvkem bylo spojit tu lokalitu s brněnským okolím, to znamená po dobudování trati se zaměříme na to, abychom byli schopni z bike arény vlastně vycestovat na kole bez křížení silnic do lesů, který Brno obklopují. A takže říkám, tím zvítězili Pisárky. Dál se jednalo o výběr, v podstatě o nějaké trasování. Zjistil jsem, že jediná možnost je udělat trať do osmičky, tak aby jsme využili nějakých stávajících výjezdů. Takže vznikla lávka velká, celá, která byla udělaná vlastně od samého počátku z akátu, tak aby přežila nejenom mě, ale i tu bike arénu. A potom jsme v podstatě doplňovali ty trasy o nějaký technický sekce. To znamená, původně byla trať čistě přírodní, ale první závod českého poháru, který byl v roce 2015, vlastně ukázal, že ta struktura zeminy je taková, že kdyby se tam jezdilo trvale v jedné drážce, takže tam bude metrový koryto za chvilku a trať bude v podstatě nesízná. Takže jsme trať začali pomalu přebudovávat a teprve vlastně v loňském roce díky financím z města Brna vznikl nějaký projekt, u kterého jsem byl přímo účasten, a tam byly dopracovány nejenom ty technické sekce, ale v podstatě celý povrch tak, aby ta trať byla permanentně uživatelná. Takže trať je permanentně provozovatelná, je veřejně přístupná, vlastně na příjezdových komunikacích jsou mapy celého areálu, tratě jsou označeny šipkami na akátových sloupcích, takže dá se v podstatě u mapy vybrat okruh, který si člověk chce projet, a může ho po šipkách bez velkého přemýšlení objet. Jsou tam všechny úrovně obtížnosti, od dětí až po ty opravdové bikery, kteří si tam užijí techniky. Jsou tam vyznačené okruhy i pro děti, takže myslím si, že stojí za to, aby si tam každý zajel a podíval se, co tady vzniklo.